sednu na obličeji a budeš mi to dělat tak dlouho, dokud ti neřeknu stop. Sestra. Neříkal jsi, že máš jenom bratra? Proč s žádnou holkou nevydržíš díl než 2 měsíce? Moje matka Eva. Dává mi hodně najevo, co by jí udělalo největší radost. To máš do výbavy. Jste ta ze 4. že jo? Natália Medzihorská. Pristahovala jsem se vo čtvrtok. Čau. Matce loni diagnostikovali dilatační kardio... něco. Jestli víš o něčem, co by tvoji mámu potěšilo, udělej to hned. Rád bych ti někoho představil. To je Natálie, moje partnerka a budoucí matka našeho dítěte. Tady to máš. Nik? Matku pustili z nemocnice. Nesmíš se dozvědět, že nejseš moje holka. Tvoje mama je strašně zlatá a já ju nechcem klamat. Ale to není lež, je to jenom paralelní pravda. Nepůjdeme radši někam na kafe? Kafe povolený nemám. Co ty hory? Co? Musíš být zodpovědnější. Protože jsi horoleskyně. Prosím, potřebovala bych to bývat. Cože? Okamžitě jí dej pusu. To bylo co tohle? To je rektoskop. Kde bylo, tam bylo. Byl raz jeden baron prášil a ten si stále len vymýšlel. Taky nemá ráda, když se jí říká kotě. Budu blinkat. Kdy pak jste měli naposledy pohlavní styk?